je to skoro měsíc od premiéry Zack Snyder's Justice League. Zatím to vypadá na jednorázovou věc, ale už jsme tu měli několik zpráv, že AT&T, která vlastní studio WB a všech kolem něj, vidí velký potenciál ve Snyderverzu. Při této příležitosti tu máme zrušené projekty, které by mohly dostat zelenou díky úspěchu Zack Snyder's Justice League. Jo, a ještě než se do toho pustíme, tak nezapomeňte dát odběr, protože už jsme blízko hranice 3000 odběratelů, tak ať to dáme do konce tohle měsíce, tak dejte like, zvonek a nějaký ten komentář. A teď už jdeme na to video. The Batman od Bena Afflecka byl projekt, který Warner Bros. Původně plánovalo před příchodem Matta Reevese. Po oznámení Snyder Cutu se začalo spekulovat, že Ben Affleck je již součástí připravovaného seriálu pro HBO Max Batman. Ale nedávno Deadline oznámilo, že se chystá režírovat hranou adaptaci nejprodávanější knižní série Keeper of the Lost Cities pro Disney. Takže spekulace o HBO Max seriálu Batman nemusí být pravdivá. Naštěstí po úspěchu Zack Snyder's Justice League a Batmanovi napravené reputace by HBO Max a Affleck mohli přijít s novou dohodou. Všichni by jistě byli rádi, kdyby se oživil Affleckův původní projekt. Batman vs. Deathstroke byl velmi zajímavý projekt, ne? S rostoucím zájem, prostřednictvím hashtagů a Twitteru by se to mohlo podařit. Snad dříve či později dostane tento projekt zelenou. Kromě Cyborga to byl Superman, kdo musel díky kinoverzi čelit největší kritice. Zack Snyder's Justice League to však napravilo a dostali jsme takového Supermana, kterou jsme chtěli. Všichni jsme doufali, že se dočkáme pokračování filmu Man of Steel. Warner Bros. Je ale zaneprázdněno vývojem dalších projektů kolem Supermana. Přišli s několika animovanými filmy o Supermanovi, CW Superman má nyní také exkluzivní seriál, a teď se chystá multiverzový Superman. Místo toho, aby dali Henrym Cavillovi další solovku, využijí ho jen jako cameo a jako vedlejší postavu ve filmech jako je Shazam, Fury of the Gods a dalších filmech. Doufejme, že AT&T společně s Drokem přimějí WB, aby začali pracovat na pokračování Man of Steel. Zack Snyder se nám chystal dát příběhový arc zahrnující 5 filmů, který by skončil filmem Justice League 3. Potvrdil však, že neexistují žádné plány pro jeho návrat po Zack Snyder's Justice League a pro natáčení dalších DC filmů. To by se snad mohlo dříve či později změnit. Zrovna HBO Max by mohlo být nuceno dokončit jeho původní vizi. Snyder měl několik velmi propracovaných plánů pro Darkseida, Supermana, Green Lanterna, Martian Manhuntera a několik dalších postav. Superman měl podlehnout prvku Antilifeu. Mezitím měli Batman, Cyborg, Flash, Deathstroke a další postavy představovat odboj v budoucnosti Nightmare. Vše, co by se mohlo stát skutečností. Kromě Batmana měl Joe Manganiello dostat solo film o původu Deathstroke, který měl režírovat Gareth Evans. Ale projekt byl zrušen poté, co se Zack Snyder a Ben Affleck rozešli z Warner Bros. S návratem Slada Wilsona v Zack Snyder's Justice League by se solovka Deathstroke mohla natočit jako miniseriál pro HBO Max. Každý ví, že Jared Leto nedostal tolik prostoru, aby zářil v Suicide Squadu Davida Ayera díky Warner Brosu a jejich přetáčkám, které
které kompletně změnily film. Všechny jeho záběry skončily někde ve střižně a verze Suicide Squadu, kterou jsme mohli vidět v kinech, byla silný myšmaš. Poté namísto jeho solového filmu Joker zvolilo Warner Bros. Pro solovku Joker Joaquina Phoenixe. Takže když se Joker objevil v Zack Snyder's Justice League, mohl by Jared Leto dostat šanci zazářit. Možná se nevrátí jako Joker v solo projektu, ale vydáním Aircutu by si jistě získal větší důvěru. Pak tu jsou původní projekty jako The Flash, Cyborg a Green Lantern Corps. Co vy na to? Dočkáme se v budoucnosti těchto projektů díky vlivu AT&T a do roka? Jaký z těchto projektů vás nejvíc láká? Své názory mi napište dolů pod tohleto video. A nezapomeňte dát ten odběr. Každopádně zejď slávy patronů na patronu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože od května, což je za chviličku, přestanou mít reklamy neboli monetizaci tady na tomto kanále kvůli novým pravidlům, které startují začátkem příštího měsíce. Čili výdělky z této produkce budou pouze z patronů, takže díky všem našim patronům, kteří vidí v této produkci velký potenciál. Jinak dole v popisku videa máte odkaz na Patreon, kdybyste náhodou měli zájem o podporu jedním dolárkem, což je 22 korun, budete mít přístup k exkluzivitám a mnoha, mnoha dalším věcem. Jinak dále v popisku videa najdete také odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation, kdybyste mě chtěli sledovat v progresu ve hrách. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba. Teď vše, díky za vaši pozornost, díky, že jste se na tohleto video podívali. Uvidíme se u dalšího videa, u nějaké rubriky, u nějakého loru nebo u streamu. A do té doby, dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.